Vítejte v pokoji Oheň. Zvu vás na šálek lahodného ceylonského čaje. Tóny oranžové, červené, zlatožluté, to nejsou barvy náhody. Jsou to barvy radosti, vřelosti. Připomínají, že svět je tu i pro potěšení. Podle ajurvédy je oheň spojený s energií pita, teplou, ostrou, pronikavou. Je to vnitřní motor, který tě oživuje a motivuje, a když je v rovnováze, záříš v očích, v nápadech i v tom, co děláš. Pita ti dává sílu tvořit, projevovat se a sdílet se světem. Přináší ti vášeň, radost i duševní jasnost. Její energie stoupá vzhůru, aktivizující, povzbudivá, živá. Tak se posaď a dopřej si chvíli v teple, které tě nespálí. Nech tenhle prostor rozzářit tvůj oheň. Přesně tak, jak ti to teď dělá dobře a jak to potřebuješ.